Haló, já točím. Já potřebuji smrkat. Musíte něco... dělám pouze, ty vole. Musíte něco říct. Musíš něco říct, ty vole. Máme na turíňák. Ty držej mi, koně vole. Karolíno! Počkej. Tak dějte, jděte tam. Ale počkej, ty vole, teď máš matiky čtverec, nepočítej. Hej, už jsme všichni volali. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Jo, jsme všichni. Čau. Ahoj, ty vole, Pavle, tady máme music. Nějakou zprávu. Jak se to šáňo, řekněte ahoj. Já nevím. Ale holky, hej, neotvírat skřišní okno, protože je vytržený. Aha, to udělal. Ale to asi nemůžu to dělat. Nebo to asi ne, no. Horálkova Tak ne, tak na. Co to Šáňo, máme ho? Je Šáňo. Šárko! Adamovičová nadržená. To ne. Padáte, blbci. Je to Šáňo. Pojďte. Tam